Rytíř Vítek vyjel na Třineckého Draka, ale čtvrtfinálová sluj má pořád jednoho vládce. Pane Holani, vaší sestavou se prohnal vítr, hodně změn. Jak splnili účel, který jste od těch změn očekávali? <tavit> tak asi to nesplnilo, protože jsme, to se, se prohrálo, ale je to pořád o jeden gol. Prostě my nemáme ani trošku toho štěstí, když tak už je to břevno nebo tyčka vedle. Takže neskládáme zbraně, ještě to nekončí, prostě musí Třinec udělat ten poslední krok, je vždycky nejtěžší a my chceme zítra doma vyhrát. Není to už trošku frustrující, že ty zápasy mají víceméně podobný průběh, ale pořád odcházíte poražení? Je to trošku frustrující, ale na druhou stranu jako musím kluky pochválit, protože ze sebe vydávají všechno. Je to boj, vyrovnané zápasy a my to neumíme zatím překlopit na svoji stranu. Je to o jednom gólu. Říkám, kdyby to opravdu bylo 5-1, 6-2, tak tady nestojím a nemám žádné sebevědomí, ale je to o jednom gólu, o jedné šanci, o jednom překlopení na naší stranu, o trošku štěstí, i když v některých momentech to vypadá, že, že tři nás tlačí, máme výborného golmana, který nám dává pořád tu naději. Vy jste říkal, že nechcete bláznit, že chcete hrát poctivý hokej. Není ale teď čas začít opravdu trošku bláznit, když nad vámi vysí Demokluv meč? Myslím si, že není, protože tady tím stylem hry hrajeme celou sezonu a v tom playoff to není jiné. Pokud se pustíme do nějakého bláznění, tak jenom otevřeme tu silnou naši obranu a bylo by zle. Čili zítra zvednete hledí a hurá na draka? Určitě to bude tak. Já jsem to teď řekl klukům v kabině, že, že do toho dáme úplně všechno doma. Děkuji za rozhovor. Díky.